Tak kde jsme teda? Teď jsme v Café Betlem. Café Betlem, Betlemská. Ale ty jsi myslel, že jsme v Louvru. Jo, to jsem si myslel původně, že jsme v Louvru. Takže Café Betlem, jo? Jo. Takže se přijdete, kafe, dorty prostě. Chlebíčky, to je, jsme se nedávali. To je umění, totiž toto je umění. A to je ta naše výstava. Jo. Já tady mám dorty a ty tady máš chlebíčky. To je přesně tak. No to je celý, ne? Tak díky. Děkuji. Máme. Tady toho máme víc. Hele, já třeba tady ráda sedávám tady pod tím obrazem a tady pod těma dvouma. Ale to nejsou přece obrazy, to jsou grafiky. Já vždycky říkám někde, že kreslím obraz a někdo prosím tě, ty obraz se maluje. No, ale náhodou to není pravda, protože může být i kresba štětcem. To zase můžeš někoho opravit. A proč je ta holčička oběšená? Oběšená, ona spíne na polštáři. A má pro vás za tím... To je culík! A jasně, to je culík, ale já jsem si myslím, že se na to pokud podělal, že... Ale to je fakt, ale teď z toho mám depresi. To jsou drbny. To jsou prostě, no... Prostě žlutá je barva naše, že jo? To je takový chvíle, co žlutej pes zpívá, modrá je dobrá, nepřijde ti do jiný. Ne, víš to to? Víš to to říká, žlutá je barva naše? Kdo? Určitě heslo. Čí? No von tu ne, jsou ty špendlíky, to je barva. To jsem čet. Tak tady je dáma s hranostajem. To jsi byl popřel tu dámu s hranostajem, prostě nevopřel vás to někde? Tyjo, pozor, ale to si řekli velmi zásadní věc, protože v Českém Krumlově, v otáčovém hledišti, je k vidění nová hra Petra Zelenky, která se jmenuje Da Vinci. A je to naprosto úžasná věc, protože to je o cestě jednoho kunzhistorika, a který se dostane do času Leonarda Da Vinciho. Jako, jo. A já si prozrazovala poetu, ale prostě řeknu, že dáma z hranostaje tam hraje velmi zásadní roli. To je Tomík, to je vnuk Stáni Ulipový, mojí kamarádky, a tady to je Čihákej, pes, který jako takhle ho hlídal, že oni ho přinesli skoro z porodnice. Ten už mluví, ten už chodí, ten už je normálně jako divoký. Tady byl v podstatě narozený mimino. To už se úplně změnilo od té doby. Ovšem tady ten obraz. Tady ten je krásnější obraz. Je zajímavý, a co to je? Není to kráská zvíře? A teď jde i kráska. No právě. A proč má zběženou tu ruku na tom obraze, to jako co tím ten umělec jako myslel? Má, jako měl v té ruce něco držet, nebo jako to je, jako tamhle to, jako, že v té ruce nic nemá? Ale tady jako má v té ruce. Tady má, to je pravda. Jenže tady má otevřenou, tady ty jsi měl otevřenou a tady má zavřenou v té ruku. To je pravda, tam má, já vím, co tam má. Já taky. No, tak vidíš. No prozrazovat tomu nebudem, já to vím. Já taky. Já to vím. Ale já to fakt vím a není to to, co si myslíš. Je fakt dobrý ten obraz. Mně se líbí, já čím dál to víc. Jako je fakt, že tohle to byl takový jeden ze stěžení obrazů mojí výstavy, kde vlastně Honza debitoval jako kurátor. Že jo, tam si vám to měřící, to bylo taky někdy před rokem. Já si to tam taky takhle na to. Počkej. No takže tohle to je, to jsou obrazy který jsem kurátoroval. Proč má tu ruku takhle nahoře? No to nevím, ale nemá v té ruce něco víc? A má, ale... No ale co? Okay. Já vím, co tam je. A tenhle ten mám ráda. Tohle je Honza, když maluje. To je úhel pohledu, ale tady to má prej nějaký soukromý název. Homer. Ale vidíš, mám tam chybu v té grafice. To? No protože on... Jo, ne, mám to dobře. Vidíš to? Jako to tam letí. No. A jak se mu ten úhel pohledu mění? Aha. Vidí kouli a malé kostku. A to je úplně celý o tom je přesně takhle. Věnováno všem duševním sluhům. Krásný. A tady to je co? To je obraz, to nepoznáš. V obraz? Já jsem se to vypínač. Je, aha, ne, tohle je vypínač a tohle je zapínač. Tohle je obraz. To je moderní umění, to je mi jako menší formáci se, ale to je dobrý. Tohle to totiž, to jsem měla být původně já v Kazani, protože mě tam také půjčili takový nějaký převlek a nafotili mě tam. A mě pak z toho byla znamená moje máma. Jako ta podoba, jako fakt ne, tak jako, no. Opravdu. Krásný. Ty jsi to pochopila s tím závěsem úplně jinak, než to mělo být. No. A tím to dostalo
to, co to mělo být. Protože původně tady ty ruce, které jsou takhle, měly být takhle zavěšený. Že tam je strašně pěkný, že ono, když to pak leželo, tak se nám to tam přilepilo. Mm. A oni tam tak jako chtěli být. A ty si nedělal šanci, ty si zase odtrh. To je zase moudro tady. K tomu, aby člověk mohl být sám, potřebuje druhého. Druhého, který ho nechá, aby byl sám. Ty, ale víš, co je zajímavé? Mě včera jako říká dost lidí, jo? No. Že vždycky říkáte, já čtu ty Honzovo obrazy, grafiky taky třeba. Čtu obrazy. Čtu jako. A říkají, ty, on je takový jako, já bych to pak, když se s ním seznámím, nebo když ho to, bych to v životě do něj neřekl, jako on to fakt jako vymýšlí, jo? On to fakt píše. A já jsem říkala, jako, a proč by to nepsal? No, ono je to takový jako hrozně jako vyzrálý, takový hluboký. Je, takže já jsem jako podle vás jako jako méně cený, nebo jako... Ne, jsi jako veselý moc na tady to, víš? Ne, veselý, víš co oni říkám veselý, ale říkám, že jsi trošku jako dement. Víš? To nemyslím, že by řekli. Si nedovolí zase, jako to ne... A tady ti řeknu tu básničku, jo? No. Byla jednou jedna realita. Byla tak nekonečně nudná, protože vším tím, čím bylo pouze praktické a zase jen praktické. Jednoho dne jí na dveře zaklepala fantazie. Neřízená děva v šatech z barevných pocitů. Jdu se s tebou seznámit, drahá realita. Špitla téměř bez pohnutí rtů. Jedině spolu můžeme tvořit díla, neboť ty nemáš, co mám já, a já nemám, co máš ty. Plátno bez myšlenky zůstane prázdné a myšlenka bez plátna nikdy nestvoří obraz. Melodie bez nástroje vždy zůstane hluchá. Dodala tiše fantazie. Realita natáhla duchu a fantazie se jí pevně chytla. A vzniklo umění. Krásný. A podívej se, Hanek, má realita, má R, jako víceméně jako Renata, že jo? Ale fantazie má F jako Honza. To je přesný, no. To je. Počkej, já jsem jako realita, jo. Jsem větší jako fantazie než Honza. R jako Karel. Tohle je jako velká práce pro tebe. Teď si pamatuješ ty jména. Hášenka, Hášenek. Hášenek, ano, správně. A? A to bylo něco s bokem, počkej. Jedno uško. Bezuchov. Bezuchov, no jasně, Bezuchov. Já něco s bokem mluvím. Bezuchov. Něco s bokem. Hášenka si pamatuješ, no? Vida, hezky si pamatuje. Hášenku. Já mám tady Dášenku. Ty máš Dášenku a tohle je Hášenek. To je želva s kočkou, jo. Mm-hmm. A tam jsou housle a to je velký přídech. Ten si necháme, ten si necháme, no. A tady to? A to jsou zvířátka u... To jsou techniky, technologie. Aha, a to je taky ta grafika tvoje. Ale ty to máš překrytý tou folií, že jo, taky. Protože se mi to dost líbí, jako čím to má, že to je takový lesklý, tak to není stříkaný lakem, ale to je pod takovou folií. Takže tady ten obraz, tady k tomu obrazu je velký příběh, jo. A ten můžeme říct, to už tady musíme obtěžovat to sedící, platící zákazníky. Ten příběh je takový, tady. Tak jsem hrál poprvé veřejně na housle. To je jedna velká pravda. Tou dobou hrál tuším měsíc. Jo. A měl jsem zahrát melodii z Vrchní prchni, kterou jsem se ale úplně poplet za jinou melodii, že jo? Tak bylo to z Vrchní prchni. To bylo přece Sen lásky. Jsi měl hrát Sen lásky a zahrál si Severní vítr je krutý. A zahrál jsem Severní vítr. Takže no. Nevím, jestli jsem to splnil vlastně. Tady jsi stál, tady jsi hrál na ty housle a nevěděl jsi, co tě ještě ten večer čeká. To je pravda, tak to bylo ten den. A 8. prosince má Jarda svěcený narozeniny. No ale že jsme odsaď rovnou, teda když tady si dohrál, a to si hrál fakt měsíc na ty housle, tak odsaď jsme šli rovnou na narozeniny Jardy svěcený a ty si nevěděl vůbec, kam jdeme. Já jsem ti to řekla přímo na schodech, že jsme u něj na narozeninách, na oslavě narozenin a že ty mu teď zahraješ na housle. A ty jsi tam chytnul strašného nerva, že mi zabiješ, ale to už jsme byli uvnitř. No a vy jste si pak zahráli s Jardou. A ty si nepamatuješ, jak to dopadlo? Jak to dopadlo? Jak jsem tě uškrtil v tom průjezdu, než jsme tam došli. Ty mě škrtíš furt, já už to jako ne to, no, to je pravda. To už je zase jiná realita. To už je zase něco jiné, na to toho obrazu, to je ta realita, víš, to je zase... Na tamtom životě, co jsme měli, to dopadlo, takže když jsem se rozvěděl, jak jsem tě uškrtil v průjezdu. Ne, fakt, já tam možná ještě furt ležím. Jako my máme tady teda výstavu, to je jedna z výstav, že jo, která teď je, že bychom tak jako... Dobře, tak já to řeknu naprosto oficiálně tak, jak to máme. Přitom to je tvoje práce, jako.
Ale to řekl dobře. Jsi taky kurátor, tyjo, co to tady, tohleto, Aneško. Nacházíme se tady v krásné kavárně, kde mají dobrý kafe, super zákusky. Jsou tady obrazy a grafiky, obrazy od Ren, grafiky od Hon. A my jsme se rozhodli dneska, že to tady ještě necháme. Tady ještě necháme, protože to tady hezky vypadá. Je to tady příjemný a pak až to zase trošku proměníme a obměníme, tak bychom se tady mohli jako všichni sejít. Ale my máme ještě jinde výstavy a řekneš to kde. Víš to? Pasáž českýho designu. Ano, pasáž českýho designu, tam je artvárium. Tam mám jsme... říkat, ty připravovaný. Proč ne, řekni. Bavijácké lázdě. Bavijácké lázdě, muzeum. Já jsem to řekl jako Štekal Schwarzenberg. Ty jsi to spíš řekl jak Václav Sloup. To krásné městské město, je takový drážděvý název má to město. Kralupy. Jo, Kralupy. Nad tým. Kralupen. Takže v Drážďanech. Dresden. Dresden, Drážďany. Swinger. Tam budeme mít velice brzo vernisáž. No a pak máme, ale to ještě někdy v prosinci. Strašně daleko. V prosinci, v Toajen. To je na Jeřáku, Toajen, to je vedle krásného kostela, kde si to pečníka. Nelze přehlídnout, to je krásné. Máme to skvělý místo, krásný prostor. Ale obrazy, ano, obrazy ještě neexistují, to je nádherný, tyjo, to se mi strašně líbí. No a teď aktuálně vlastně nejnovější výstava fotek, to je v Budějcích, to je v Tu kafe. Tu kafe. Co mi líbí? Tu kafe. Kde seš? Tu? Tu v kafe. Tu v kafe. Takže tam vlastně je výstava. Já jsem zapomněla na jednu důležitou galerii. Ano. No. No jasně. Ale tam teprve obrazy taky vzniknou. Jeden tam je? Ale to jako... Ten portrét hyperrealistický, no, ten myslíš, ten tam je. To je přímo ve foaje jako... Přímo ve foaje galerie. Ano, to je pravda, ten tam je, no, takže to je ta naše Lipenská galerie. Ale to my Lipenská neřekneme, galerie, kde, no, vlastně to si musíte najít, Art 32. A ještě máme jednu výstavu. Vlastně dvě. Tadamfa Linz, tam jsou vlastně dlouhodobě tvoje dva obrazy a pak ještě jedno. V Teplicích, Pinocchio kafe, tam je výstava grafik.